Na mikrofonu nejlepšího hráče dnešního zápasu Kamila Drlíčka. Kamile, dneska se střelil 3 branky ze 3 zápasů, máte bilanci 12 branek. Vystává otázka, jak to? No tak asi dobrá letní příprava. Trošku jsem potrénoval, že jo, a hlavně štěstíčko, padá to tam, jinak by to vydrželo a padalo to tam dál. Dnešní zápas se zdramatizoval poměrně jednoduše během pár střídání. Čím si myslíte, že to bylo? No trošičku jsme polevili v té třetí třetině a takovej závar před brankou, padl tam jeden gól, najednou nervozitka, druhý gól a už se to vezlo, ještě že jsme dali na 4-2, odskočili jsme a pak už jsme to urvali. Musíme to zaklepat, že to takhle vydrželo. Děkuji za rozhovor a já taky děkuji.